Dobré ráno, dámy a pánové. Už za chvíli se dozvíte, o čem bude dnešní video. Ale první jsem se musela připravit. Já bych už vám konečně řekla, o čem bude dnešní video. Pojďte ke mně. Protože mi Tomáš pořád dělá nějaké překvapení a vždycky mi na random přinese třeba růžičku nebo kytičku nebo tak, tak jsem se rozhodla, že mu chci udělat překvapení já a chci mu koupit nějaké věci, které by si sám nekoupil, protože mu to přijde jakoby zbytečný, ale měl by z toho radost. Takže jdu na Chodov a koupím mu Pokémony, protože ty úplně miluje rozbalovat. Koupím mu Prime, protože ten nikdy v životě neochutnal a furt o tom mluví, že by to chtěl zkusit. A mě taky zajímá, jak to chutná, takže. A ještě bych mu chtěla koupit něco, schválně, jestli víte, z jakého je to videa. Takový to na ty žvejkačky, co jsem mu chtěla koupit v Nanu Nana, ale zrovna to neměli. Takže to bych se chtěla podívat, jestli to budou mít teďka, a když jo, tak bych mu to koupila, protože když jsem mu pak řekla, že jsem mu tohle to chtěla koupit, tak říkal, ježišmarja, škoda, že to neměl, to bych mega chtěl zkusit. Takže to jdeme oběhnout rychle, protože už docela nestíhám. Protože Tomáš má teďka trénink a já bych to chtěla stihnout, než skončí, abych mu to pak rovnou dala. Takže jdeme na to. První zastávka. Tak, tady to je. A teď který? Tak vezmu tyhle ty dva. Dámy a pánové, nakoupeno. Mimochodem jsem koupila ještě něco navíc. A jsem zvědavá, co na to bude Tomáš říkat, a vy taky, protože vám to taky neřeknu ještě. Budete mít překvapení až s Tomášem. Druhá zastávka. Nanu Nana. Tak, dámy a pánové, mám pro vás špatnou zprávu. To, co jsem chtěla koupit, to s těma žvejkačkama neměli, ale... Kecám, měli. Mám to, takže... Mám z toho mega radost, jsem zvědavá, jak to bude fungovat. A doufám, že z toho bude mít Tomáš radost. Uvidíme. Třetí zastávka. Bambule! Tak a tady musím koupit ty pokyše. A to se nastává to, že já se vždycky budem to vybírat, protože vím, že v tom je jakoby hrozně velká věc, že to musíte vybrat správně. Ale jdu to nějakým způsobem zkusit vybrat. A teď který mi řekněte? Tenhle je nejvíc roztomilej, takže tenhle ten vezmu. Tak, mám všechno nakoupený, Tomáš už skončil svůj trénink, takže já spěchám do auta, abych to tam připravila, aby přišel a rovnou viděl ty dárečky. Sice jsme tady každý jiným autem, ale já mu řeknu, až za mnou přijde, že tu jsem, a vejde do toho auta, uvidí to, doufám, že to vyjde. Rychle. Teď tady jdu okolo fitka, kde on právě je. Takže doufám, že nevíde, to by bylo mega fail. Znáte takový ten pocit, když nechcete běhat, tak máte takovou tu rychlou chůzi, jakože takhle. Jsem v autě, jdeme to rychle tady připravit na tu sedačku, a ti, když přijde, tak ať to tady má hezky jako překvapení. Takže tady mám tyhle ty dva primy. Vzala jsem Tropical Punch a Blue Raspberry, protože prostě se neumím rozhodovat, takže jsem vzala oba. Pak tyhle ty pokeše a tohle. Jediný, co jsem si všimla, že je to tady rozbitý, ale to nevadí. Tamhle včelička. A ta věc, kterou jsem vám neřekla. Vagám pe dlouhý prst. Že jo? Cože? Přestaň být divná. OK. Teď mi napsal Tomáš, už se oblíkám. Dobrý, tak to stihneme. A ta věc, kterou jsem vám neřekla, je tohle. Já nevím, jestli to znáte, ale tohle to prostě prodává jenom v Americe. A já jsem to našla tady v tomhle obchodě. Mimochodem, z tohohle obchodu, kde jsem koupila ten Prime a tohle, jednou uděláme, nebo Tomáš to ještě neví, ale já to chci udělat. Nakoupíme tam různý takovýhle dobrutky, které vůbec nejsou tady v Čechách nikdy, a nechápu, oni to tam mají prostě, jaký special obchod na to. Tak musíme někdy si tam nakoupit jídlo a všechno to ochutnat a udělat taste check. Napište, jestli by vás tohle video zajímalo, protože mě by to mega bavilo a chtěla bych to zkusit. Takže pište do komentáře, chci tohle video nebo chci taste check video, něco. A tam právě měli tohleto a ono to hrozně pálí a já chci, aby to Tomáš ochutnal, a nevím, jestli to někdy měl, takže to jsem taky koupila. Tak to tady všechno jdeme naaranžovat. Máme to jakoby, když on přijde, tak aby to bylo jako čelem k němu všechno. Nevím, jak to mám tady jako nastylovat, ale asi takhle bych to udělala. Tak, uděláme to takhle, aby když on přijde tady. Co, toto si nemusela. Super. Do prčic. Dáme, pánové, právě mi prasknul mobil. Tak to je super. Znáte horší pocit, než když vám praskne to sklíčko? Jej. Dáme, pánové, už jde. Ťap, ťap,
Ťapi, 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 ťap. Já jsem maličký krokodýl, z vajíčka jsem se vyklubal. Tak tady ho vidíte, dáme paro, už přichází. Nazdar. Čau. Čau. Co to je? Co jsi to koupil? Cože? Ty dáreček za to, jak jsi mi dal včera tu růžičku a tak. No to se mi vrátilo, ale mnoho nás zlato. To jsi překvapenej? Ano, víš, to je to z toho, co jsi chtěla v tom videu koupit. No jo, já, to je přesně ono. Tak to si mega dáme takhle na stůl, ne? No právě. A pokeši, let's go. Můžeš si zase udělat unboxingík. Uděláme a teď? Vidíš tohle? No tak to, kde jsi to vzala, když to kupuje? Neřeknu. Tak to bude taste check. No teď jo. To by mě zajímalo. Právě. A tohle taky musíš udělat taste check. Víš, co to je, nebo nevíš? Jsou nějaký ty mega pálivý bramburky, ne? No tak to jo. Zlato, chceš vidět, co se mi stalo při natáčení? Ukaž. Hlavně si toho všimneš. Jak chrupnul mobil? Jo. Co jsi dělala? To uvidíš na tom videu, já ti ukážu. Dámy a pánové, protože tady je takovýhle highlightový světlo úplně a Tomáš je třeba úplně tmavej, tak jsme se rozhodli, že vám ten taste check a to rozbalení těch pokešů natočíme až doma, že jo, zlato? Mm-hmm, takže se mega těším a jedeme to všechno otestovat. Já se taky těším. This year set me from tears, I'll give it to someone special. Dobrý den, takže jsme doma. Připravím všechen equipment a jdem na to, čím začneme. Co dáme první? Tak tohle. Dáme přehypovaný pitíčko. Přehypovaný pitíčko. Mě zajímá fakt, jestli to bude tak dobrý, nebo jakože jestli to za to stojí, za ten hype se okolo toho, tak to jdeme ochutnat. Tak okay, první dáme modrej. První tejstček, jo? Jo. No moc mi to nevoní teda. Je to dost sladký jako. Jako je to docela dobrý, ale já nemám moc rád ty příchutě. Je to dost sladký jako. To je hodně sladký. Ale možná ta červená bude lepší, ale jako není to špatný. Zkusíme za mě tak jako 4 z 10 třeba možná. Za mě tak jako 3 z 10, no. Co je tohle, to je jahoda? Jo, Tropical Punch. Tropical Punch, tak první. Já první? Pač. No, první. Dostaneš no, Tropical jas. Punch. Čuchni si k tomu. Ježi, no tak to už vím teď, že mi nebude chutnat. Tak tohle mi totálně, to mi chutná víc jako už tohle. A je to dost podobný, ale vy? A to mě chutná víc toho. Fakt? Jo, tomu dávám tak 6, to je docela dobrý. No za ty peníze, co to tady prodávají v Česku, to asi nestojí, ale jako mají to dobrý, mají to dobrý. Jo. A tady máme tohle. To je dobře, že jsme načli to pití dřív, aby jsme tady tak mohli zapít, kdyby to bylo extrémní. Ty bogo, no tak to jo. Sledujte tu barvu. Tak to vypadá hodně pálivě. Tak to zkus, no, ty, ne, první tak. Tak budu mít, že to bude úplně extrémní. Tak to zkus teda celý. Nepálí to tolik. To je dobrý. Tak normální pálí. Jo, tak trošku jo. Zpětně to pálí. Jo, ale dá se. A když to spolkneš, tak trošku najede. Můžu docela pálit už teď. Vem si tuhle. Já už nechci. Jo, musíš. To je horší, jo? Že to je víc. Ty jsi měl štěstí na to první totiž. Ale je to mega dobrý, že jo? Je to dobrý. Pro milovníky pálivýho doporučujeme. Tohle mi mega chutná, tomu dávám tak 9 z 10. Je to tak. Co dál? Opening Pokémonů. Wow! Co vy na to? Jo, souhlasím. Já vás vezmu do ruky, ať ho vidíte líp. Eevee. Ten mi přišel strašně roztomilej kvůli to zlato. Tady to ušpinil od toho pálivýho prášku. Tak jedeme, jo? Jako v minulém videu. Tohle jsem měl hrozně rád. Ten je mega roztomilej. Ale už se tam něco leskne. Jo, já to vidím. Taky vidím. O tady mají samý jako hodně to. 130. Tak první lesklej. Gumshoes. A poslední. Oh. Rhyme. Dobrý reperka. A co je pod tím ještě? Pak je tam energie. Jo, energie. Hustý. Dobrý, tak tady to je první vzácnej z tohohle balíčku. Hodně dobrý. Pište, jestli je to dobrý. Balíček číslo 2. Takže kombí. Tohle jsme měli i v minulém videu, podle mě. Tady tu lokomotivu. Oh. O, vývin tohohle jsem měl nejradši, když jsem byl malý. Ten je mega cute. Tyranitara. Helejte se, mě to rozbalování těch Pokémonů baví taky. Protože nikdy nevíš, co no je ten, co máme v tom prvním toho lesklýho. Oh, a jo. Lesklý. O, tak první lesklej. O. Oh. Dobrá. Tak, a tady už tady. To zase je taky lesklej. Jo, a jo, a jo.
Tundurus. Tundurus. A takhle. Takže druhý vzácnej Tundurus. Pište, jak je vzácnej. Jedeme. Jdeme na to. Poslední. Oh, to rybička. Poslední balíček. Jsi smolý. Hustá. Dobrý. Tohle jsem měl mega rád. To je úplně cute. To mi nepůjde zástřit. Oh, tak tady jsou mega rostomilý kartičky. První lesklej, Numel. Oh, tohle, tenhle byl vzácnej v nějakých předchozích těch. To je dobrý. Fakt? Mhm. Pište, jak, moc je vzácnej. Tak, vás dám zase sem. Tak to by byly pokeši. Užil jsi to rozbavila. Užil jsem si to hodně, úplně miluju ten adrenalin z otvírání Pokémon. Já už to mám taky ráda, ty jsi mě úplně na to nakazil. Tak tomu tak. A co zbývá na závěr? Dáme si žvejku na závěr videa. Jo, rozbal si to. Děkuju. No to, tohle je normální. To se má nechat v té krabici, jako. Koukejte na to, dáme, pánové. Tak to se nám to tady rozsypalo teď. Tak tam máme půlku, no. Ježiš. Počkej, ale, počkej. Takhle. No, to tam a dáme to tam, tak počkej. Balení moc vychytalý nemají, no, se si budem. Teďka podle mě budem nacházet tady v pokoji kuličky, no, tady žvejkaček další půl roku. Nasadím to zpátky. Jo. Asi to není úplně nejkvalitnější. Není, dost to je drží. No a teďka musíš nějak za tohle. Nazdar! No tak to je dobrý dávkovač, tak já si vezmu tu růžovou tady. Tak to je hodně masakrální. Tak na zdraví. Chutná jako ty. Vždycky jezděj. Chutná správně. Takže v pořádku. Je to nekvalitní, takže nedoporučujeme, ale ty žvejkašky jsou dobrý. Ale ty si můžete koupit i samostatně bez týhle věci, takže jakoby vypadá to roztomilé, ale Nesmíte se toho dotknout. Nesmíte se toho dotknout a tady už nám vypadává hlavně další. Takže doufám, že se vám video líbilo. Já hrozně děkuju Amy, že připravila takový hezký překvápko a ještě vám to natočila, takhle to je úplně boží, mám úplně radost. Tady jsme měli tastechecky, pokémony, rozpadající se žvejkačkový mešíny, prostě. Tohle mi reálně strašně chutná, to doporučuju všem. Asi nejlepší z dnešního tastechecko openingu. Takže se vidíme u dalšího videa, vidíme se v sobotu, mějte se hezky a čau. Máme vás rádi, nezapomeňte dát like a odběr. Tady hodně z vás, kteří nemají vůbec odběr, subscribe. Takže ho dejte lajčík, budeme hrozně rádi a sledujte nás na našich Instagramech, tady někde to bude a mám vás rádi. A v sobotu se máte hodně na co těšit, ano, to bude hodně na bombě. Ano, hodně na co těšit. Čau.